Co důležitého pro svůj život si udělal za poslední měsíc? Nedokážeš vyjmenovat seznam věcí, přesto jich byla spousta. Jo? To je vlastně tak dlouhý proces, že je těžký vybrat nějaké jednotlivosti, ale abych ti odpověděl, tak se o to pokusím. Jo? I když jsem si to... Stačí to já se nad tím rád sám zamyslím, jo? Co mě teď napadne. Já nikdy jsem si takhle nesepsal jako seznam věcí, které jsem se naučil na pěších poutích. Ty jsi to tak řekl, jako že máš seznam prostě 20 věcí. Ne, to tak který... není, ale hele, když se nad tím zkusím zamyslit, tak první věc, která je skvělá, víra v to, že všechno nakonec dobře dopadne. Podle mě cestování je sérií nějakých drobných problémů, který vždycky vyřešíš. Vždycky se to nějak vyřeší. Jo? Hmm. A těch problémů je spousta. Já si třeba pamatuju, a najednou i to, co je tady úplná banalita v civilizaci, tak někde jinde může být problém. Já, třeba když jsem byl v Nepálu, tak jak se snažíš chodit s co nejmenší váhou, tak jsem měl dva páry ponožek. Jo? Vždycky jsem na sobě měl jedny a ty druhý jsem si vypral a usušil na krosně. Dokonale funkční systém, proč bych měl čtyři. A pak jsem jednou, jak jsem si ty ponožky na krosně sušil, tak jsem jednu ztratil. A teď máš jenom tři ponožky. Jsi v Nepálu, kde jednak v těch vesnicích nekoupíš nic, tam koupíš fakt nic, jako lidi nenosí ponožky v Nepálu. I kdyby je nosili, tak nekoupíš svoji velikost ponožky, protože mají menší nohy, no to je neřešitelný. Nekoupíš ponožku vhodnou do trekových bot a najednou si jenom tři ponožky. A tak jsem vždycky musel tu jednu cirkulovat a sušit si na krosně tu jednu, která, jo. A najednou to je jako problém, že máš. A kdybych ztratil tu, ještě tu jednu, to nevím, co bych dělal. A tak bych si fakt musel vždycky zastavit, jednou za tři dny vyprat si a počkat, až uschnou. No ale vždycky se ty problémy nějak vyřeší. A já si to pamatuju třeba z Číny. Já jsem, a to už bude znít jako takový sebemrskačství, ale já jsem neměl ani slovník v té Číně. A nepořídil jsem si místní SIM kartu. Což bych rád tvrdil, že bylo úmyslně, ale já vůbec nevěděl, jak bych to vyřešil, tuhle životní situaci. Jako, jak bych se zeptal, kde je obchod s mobilama a v obchodu s mobilama bych řekl, že chci SIM kartu. Já fakt nevím, jak se tohle dělá v zemi, kde lidi mluví jenom čínsky. Takže jsem ji neměl. Takže jsem neměl ani tu mapu. A když se ztratíš v čínském městě, který má 2 miliony obyvatel třeba, to jsi úplně jako neuvěřitelně ztracený. A to byly takové situace, kdy jsem si jenom říkal, tak to jsem zvědavý, jak se to vyřeší tentokrát. A vždycky se to nějak vyřešilo. No a to mě přijde krásně na tom cestování a na těch poutích, že mě naučili věřit, že všechno dobře dopadne. A snažím se to aplikovat i v běžném životě. Když uvedu takový jako úplně drobný příklad, mně se často stává, že nemůžu něco najít. No, takový jako peněženka, tyjo, kde mám mobil? A klíče, já jsem ztratil klíč. Dřív jsem si vždycky říkal, tyjo, tak já jsem ztratil ty klíče, nebo tu peněženku mi někdo vzal. A teď jsem se naučil vždycky se vydávat tou jako nejpříznivější variantou, že si vždycky říkám, ne, teď jsi si založil někde, to jako najdeš a tak. Vždycky to najdu nakonec, jo. Třeba druhý den mi to někdo jako přinese a tak. A vždycky to dobře dopadne a to ty poutě mě naučili věřit v to, že jako to dobře dopadne. No. Další věc je, že se naučíš být sám, to je skvělý. Když se zamyslíš nad tím, jak dlouho si nejdéle nepřetržitě byl sám, to znamená bez lidí, který už si někdy předtím viděl, dospěješ možná k tomu, že jo, že dlouho, možná taky, že ne. A každý z nás asi v nějakém úseku svého života bude sám a mně přijde super se na to cíleně připravit tím, že se té samotě vystavíš, naučíš se s tím žít a zjistíš, že to není tak špatný. A tím se dostávám k další věci, v čem mě ty pouti obohatily, a to je to, že se naučíš mít radost sám. To je takový to slavný heslo there's no happiness if not shared, to napsal ten člověk, který odešel na Aljašsku, že tam bude sám žít a pak umřel v tom autobusu, když snědl ty klíčky brambor, ne? Nebo co, nějakou něco jedovatýho. A ten film Into the Wild byl natočený o tom. No, ale já věřím tomu, že se dá naučit jako mít radost sám a to je super, protože když si zamyslíš nad tím, kolik času strávíš sám v Praze, je to dokonce většina dne, si myslím, jdeš tramvají, nikdo se jako nebaví spolu v tramvaji, to vidíš, že tam všichni jsou sami, že jo. A já tak jako umím mít radost sám, že se tak jako procházím po té Praze a raduju se, i když jsem sám. A to je věc, která se dá naučit. Naučí se trochu pochopit ty svoje emoce, přijmout je, že k tobě přicházejí. Třeba hněv, jasně, že jsem prostě byl občas naštvaný, jsem mlátil do věcí, třeba jsem se ztratil, jsem byl unavený, prostě vyčerpaný, měl pršet, já jsem neměl kde spát.
pamatuju si třeba, když jsem byl v Číně, tak jsem strašně, já jsem, můj dědeček byl z východu Slovenska, já jsem impulzivní po něm a teď já jsem mlátil chodeckýma holema do dopravní značky, ale už jsem byl naštvaný na celou Čínu. A nemohl jsem s těma holema mlátit moc, protože to byly chodecký hole, který jsem si koupil v Číně a nebyly moc pevný. No ale naučí se to pozorovat, ty svý emoce. Pochopíš, kdy k tobě ten hněv přichází, třeba pochopíš, že s tím nemůžeš nic dělat. Jo. A naučíš se přijmout takový, jaký seš a poznáš, jaký vlastně seš. Je to trochu hledání svojí identity. Další věc, kterou mě dali ty pěší poutě, tak je důvěra v lidi. Jako, já jsem potkal na těch cestách tisíce lidí, se stovkama z nich, možná s tisícema z nich jsem nějakým způsobem interagoval. Nikdy by nikdo neublížil. A najednou ta moje důvěra v to, že lidi jsou spíš dobrý než špatný, není založená jenom na mým přesvědčení nebo na mým ideologickým vnímání světa, ale na mojí zkušenosti, protože já jsem to zažil s těma lidma. A oni mi nikdy neudělali nic zlýho a vždycky mě jenom pomohli. A to je krásné, tuhle tu zkušenost udělat. To je vlastně hrozně hezký poselství, který z toho světa jako si přineseš domů. Další věc, jsem pochopil, že chci žít tady a když se vydáš na cestu, tak vždycky máš dvě možnosti. Buď se vrátíš, nebo se nevrátíš. A vždycky, když se vrátíš do té svojí země, tak to znamená, že jsi rozhodl, že chceš žít v Česku. A to je krásné, že najednou žít tady není tvoje determinace, jako že jsi tady narodil a tak tady jako žiješ, ale ty pokaždý, když se vracíš do té svojí země, tak se rozhoduješ, že chceš žít tady a ve mně to jako probouzí fakt jako lásku k mojí a naší zemi. Mám to tady ohromně rád a uvědomuji si proč, protože jsem na to mohl nahlídnout jako z trochu jiných úhlů tím, že jsem byl jako v úplně jako velmi odlišných zemích. Další věc, jak se tam potká s těma lidma, kteří ti pomáhají, tak to v tobě vytváří pocit takového dluhu, který máš ke světu a vede tě to k tomu, abys byl taky dobrý, protože ty lidi se k tobě chovali hezky. Jakože jim to chceš vrátit. No ale ne přímo těm lidem, ale tomu světu, jo, jako jasně, lidstvu vlastně. A to je jako podle mě strašně hezká věc, kterou v sobě můžeš budovat. Být tak jako hodnej a všímavej hlavně. Jako všímat si těch situací kolem sebe a těch momentů, kdy můžeš v každodenním životě někomu pomoct. Strašně moc. Jakože stačí koukat kolem sebe na ulici a že třeba vidíš střep, prostě tak ho sebrat, protože by se o něj někdo mohl říznout, nebo když vidíš někoho, jak kouká do mapy, tak mu poradit. A to dělá ohromnou radost, když občas v Praze potká někoho ztraceného a zaplatí mu taxíka, prostě, který ho odveze a ty lidi jsou z toho nadšený. A já říkám, no, tak já jsem hodně cestoval a lidi ke mně byli hezký, tak mi to dělá radost, že to můžu vrátit. A to ti vytváří tak jako strašně jako hezký situace. To, že cítíš touhu to vracet, tak ti přivádí jako do pěkných situací a dělá to z tebe lepšího člověka. No a ještě dvě věci uvedu, ať nemluvím do nekonečna. Tak třeba pokora. No. Já doteď jako nevím úplně, co to slovo znamená, ale jsou věci, před kterými se musíš sklonit a které jsou pro tebe třeba moc složitý nebo který by si jako měl uznávat, protože jsou protože vymysleli chytřejší lidi než ty a mně přijde, že když je člověk 18, tak si myslí, že to všechno vymyslí líp než ostatní a že ten svět jako dobije a že ty rodiče mu říkají jako úplný kraviny, ale jak seš v tom zahraničí sám, tak seš vlastně hrozně jako zranitelný a musíš poslouchat ty ostatní lidi a musíš si od nich nechat poradit. Tak to tě vede k té pokoře, jako umění nechat si poradit. No a mám rád lidi díky tomu a to je strašně hezký mít rád lidi, protože žijem všichni mezi lidma a mě strašně baví si s nima povídat třeba. A mám rád ty small talky, který spousta lidí jako úplně nenávidí a mě se to hrozně líbí do pekařství a prohodit ty tři věty navíc s tou paní pekařkou a zeptat se jí, jaký je její oblíbený zákusek a nebo jako cokoliv. A to jsou věci, které jsem se naučil na těch poutích. Nespěchat, jako zastavit se, rozhlídnout se a pozorovat ten svět kolem. A to možná to pozorování, poslední věc, kterou bych zmínil, že když jdeš měsíce pěšky, jak by ses ukousal nudou, kdyby ses nenaučil ten svět pozorovat, ale ty se najednou naučíš ten svět vnímat úplně jinak, všímat si detailů, vnímat ten svět jako v pointách, že třeba si uvědomuješ nějaký drobný souvislosti, který tě pobaví, se tomu zasměješ jenom tak jako sám pro sebe a
to je pro mě jako velice užitečný. Já už se nenudím. Já se jako od té doby, co jsem začal chodit na ty pěší poutě, tak já když pojedu 5 hodin vlakem, tak vždycky budu mít co dělat. Jako jenom tím, že to budu pozorovat, jak ta věc funguje, jak se mění ta krajina, něco si přečtu, popovídám si s někým, kdo jede v kupé a jako už se neumím nudit vlastně, což je strašně super, protože to je další věc, ve které mě ty poutě obohatily. No, ale to každý musí prožít sám a nejde to vůbec takhle zjednodušit. A každý mu to dá něco úplně jiného. A mně přijde krásný, že když se vydáš na tu pěší pouť, tak ty tam přicházíš s nějakýma otázkama. Ve výsledku dostaneš odpovědi na úplně jiný. Ale jsou to ty otázky, na které jako opravdu potřebuješ odpovědi. A přijde mi, že vydat se na pěší pouť je vyjádření takový jako pokory a ochoty se rozvíjet a jako zamyslet se nad tím svým životem. No. Mě z toho, jak tě poslouchám, tak mi připadá, že jsi měl evidentně dost času i o těch věcech přemýšlet během těch svých poutí.